Pardon za malinký zdržení, to byl nějaký technický zádrhel. Tady vítám vás v Creative Docu na třetích. Třetích, to není důležitý, třetích, prostě dalších Creative Talks, které jsou hrozně oblíbený, jak vidíte, takže tady narváno, zase za chvilku bude vydejcháno, ale máme otevřený okno a venku je kosa. Takže to prostě bude luftovat. Dneska tady máme tři super hosty a než úplně začneme, jenom úplně na úvod, Creative Doc je vlastně firma, která staví další firmy, že jo, začínali jsme taky jako startup, furt říkáme, že jsme ještě startup, ale už jsme takový větší, jsou tady prostě, já nevím, přes okolo 200 lidí tady takhle jako dohromady pracuje a stavíme prostě další firmy pro korporace nebo máme nějaký vlastní investice. A hodně se zaměřujeme na firmy sdílené ekonomiky, na P2P, takzvaný peer-to-peer. A vlastně náš první host, Václav Graf, je šéfem českého Airbnb, což asi tušíte, je prostě velká firma, velký jméno ve sdílené ekonomice. Já jsem si tady něco našel o Václavovi. Teď se někdo zasmál. Ostuda prostě, to je pravda, Airbnb je prostě důležitá firma. O vás se dá říct, že máte vlastně nějakou hvězdnou kariéru, úplně jako, já jsem taková troska, se podívejte na mě, podívejte se, jak jste takový. Tady vzdělání, jo, jsem si našel, magister a PhD na VŠE. Já jsem to PhD nedodělal. Jo. To na LinkedInu... ta hvězda popadá pomalinku. Ne, to na LinkedInu není, jo, tady to. No ale studoval jste rok práva v Pensylvánii, že jo? Aha, já jsem tam měl výzkum právě pro tu disertaci, co jsem dopsal, ale pak jsem ji neobhájil. Oho. Jakože se nezdála Čechům jako dost. Ne, ale já jsem se vlastně vrátil a potřebovalo to ještě asi dalších 6 měsíců, než by mi akceptovali článek. A já už jsem na to neměl nervy. A... Jasně, nešlo o ten papír. To, co jsem potřeboval, tak to už jsem získal. Hmm. No a když tady, pak jsem si vypsal nějakou práci. Konzultace na ministerstvu průmyslu a obchodu, to vám bylo tak 6, ne? Protože to je před 10 lety. 23. Jo, dobře. Pak Ernst & Young. Pak Uber, Operational and Logistic Manager, takže nějaká ta vedoucí pozice, ne? Operace a logistika, to asi ten Uber, to je to ono, ne? On ten tým je relativně malý, tam vlastně v tom základu vždycky stačí jenom dva lidi. Mm-hmm. Ten člověk, co má na starosti tu supply stánku, ty řidiče, a pak ten druhý člověk, co má na starosti cestující, vlastně tu demand stánku, takže je tam vždycky ten operations člověk, a pak se jako druhý najímá ten člověk, co má na starosti community manager, takže má na starosti ty cestující. Jasně. Na tom to i stojí, ne? Že to prostě stačí malinko lidí k té obsluze a obstarávají vlastně obrovský biznis. To je vlastně síla těch technologických platform, že jo? Uber má dneska nějakých, já jsem byl zaměstnanec, tak 1000, dneska jich mají tak 10 000, ale Airbnb má globálně 2,7 a já jsem v Praze sám, takže... Takže dobrý. No, pak tady mám právě, že jo, Airbnb Country Lead plus... Teď jste si přibral ten Trip Market Manager, protože spouštíte nový služby, o tom taky budeme mluvit. Takže vlastně jste tam sám a teď sedíte na dvou židlích, je to tak? Prosím? Sedíte na dvou židlích trošku. Jo, přesně tak. A hledáte kolegu nějakého, kdyby tady třeba byl zájemce? Úplně ne, chtěl bych. Ne. Tak kdyby někdo chtěl práci, tak v doku tady hledáme kolegu spoustu, jo, to jsem jenom chtěl říct. Tak se zeptám, já už jsem to jakoby nakous, ale jestli se můžu zeptat, kolik je vám let? Protože máte toho za sebou jako hrozně moc. 33. A když jste už někdy před těma 10 lety vlastně poradcoval na tom ministerstvu, nebyl ten věk někdy problém? Jakože tady v Češi jsou přece jenom takový za asi potrpěj hrozně na ty tituly, abyste nedodělal to PhD, protože vám ten papír za to nestál, že jo? Plus dost koukají na fousy, teda ne jako na fousy, ale na to, na ten věk, na pleš třeba a tak, nebyl to nikdy problém. V té státní správě se to vyplatí, jako vypadat starší, být zarostlej, fousatej, mít kouty. Ale asi nevypadá takhle, že jo? Ne, to ne, to zase ne, ale já jsem dělal regulatoriku hodně a ta je oblast, která je hodně spojená s takovýma těma starýma lidma. To je něco jako stopením regulatorika. Hodně podobný, jako že se definuje, jak se bude regulovat třeba vodárenství nebo plynárenství a tak. A většina těch lidí je hodně starých a dívají se na mě jako, nebo tenkrát se na mě dívali, jako že jsem třeba jako přijel jako řidič nebo něco podobného. Ale vy jste tam byl jak dlouho, 2 roky, ne? Takže to nakonec zafungovalo, takže jste prostě se je přesvědčil, že i když nemáte kouty, tak... Ne, to bylo tak, že jsem vlastně, já jsem nastoupil kvůli tomu, že jsme připravovali projekt, který se jmenoval Zelený karty, a to bylo úplně identický boom jako dneska, že bylo strašně málo cizinců. A všechny firmy chtěly cizince do výroby, takže všichni chtěli Vietnamce, Mongolce. A já jsem tenkrát napsal svou bakalářku o tom, že by se český víza měly prodávat na eBay. A přes tu bakalářku jsem dostal práci na ministerstvu, kde jsem
pak navrhoval systém, který se jmenoval zelené karty. Mm-hmm. A ten legislativní proces trval 2 roky, takže když se to dokončilo a ty zelené karty se úspěšně implementovaly, tak přišla finanční krize a mě z projektu zelené karty přesunuli na projekt dobrovolný návrat cizinců. A my jsme, což znamenalo, že ty cizince stačilo přivést na letiště narození, tam se jim v keši dalo 500 euro a posadili se na nejbližší letadlo do Mongolska nebo do Vietnamu. A tenkrát jsem pochopil, že jsem prostě projel 2 roky života na něčem, co nemělo vůbec žádnou hodnotu, tak jsem skončil. Takže státní správa už ne. Asi ne. To jako první, takže dobře, tak možná ta kariéra opravdu není taková jako lineární a hvězdná. Vy jste vlastně úplně jakoby odbočil. Teď, jak jste říkal, s tím Airbnb to bylo hrozně zajímavé. Já jsem totiž, vím, že předloni, teda loni jste měli projekt, vy jste vlastně ne pronajímali, ale jako vyzvali lidi, ať napíšou, že o nějakou hlášku a že je dostanete na ten červený gauč u Krause. Uh-huh. To je taky takový jakoby alternativní marketing, s tím přišel kdo? Tohle je vlastně náš koncept, to jsou takzvaný night ad, nebo stay ad kampaně, který se historicky využívali v té firmě. Uh-huh. A je to vlastně princip, kdy se vezme nějaké super unikátní místo, které je blízko té komunitě těch mm-hmm. uživatelů a nabídne si možnost přespání. A já vlastně jsem viděl podobný video, my jsme dělali podobnou kampaň s Conan O'Brien Late Night Show mm-hmm. a když jsem viděl to video, tak jsem si říkal, že Jan Kraus je úplně přesně... A šli do toho nebo museli jste nějak přemlouvat, jako vysvětlovat, proč to, co to? Ne, já jsem jim poslal e-mail s odkazem na to video a oni mi volali asi za 5 minut zpátky. Že to nechtějí? Ne, že to chtějí. Že to chtějí? Jo. Já si tvrdili, že je to strašně drahý, ale pak jsme to ukecali. Jo, jasně. A jak takhle firma, která je taková vlastně jako hodně alternativní, dá na ten marketing? Děláte samý takovýhle jako spíš ty stunty, protože to jako je takový zajímavý, typický nebo netypický způsob toho marketingu, nebo prostě taky plánujete třeba tak ještě počkáme rok a pak koupíme billboardy a půjdeme do telky. Jak je to s marketingem takovýhle jakoby alternativní firmy? Určitě. Tam jsou jako dvě cesty toho marketingu a v Airbnb je ten online marketing, což jsou vlastně globální týmy. Ty lidi sedí v Londýně nebo v Berlíně a spravují úplně jiný budžety a ty si to dělají po svém. A vlastně já na to nešahám a s tím já nemám nic společného. Mm-hmm. A já vlastně dělám všechno to, co se může dělat lokálně a co se nemůže dělat z Irska nebo co se nemůže dělat z Německa. Takže vlastně všechny ty lokalizované kampaně a třeba minulý rok, když byly kampaně zaměřené na hostitele a my jsme potřebovali zvýšit kapacitu hostitelů v Praze, tak jsme generovali třeba kampaň týdně. Jsme měli ten cíl, bylo spouštět aspoň jednu kampaň týdně. Hmm. Takže jsme měli, dělali jsme hodně partnershipy, dělali jsme hodně tyhle, měli jsme dvě tyhle stay at kampaně, protože oni jsou finančně dost nároční. Měli jsme O2 Arenu a měli jsme Jana Krause. No a když jsem koukal na ten váš profil, tak vy se vlastně teď od jako posledních x let se zaměřujete na ten na tu P2P nebo na tu sdílenou ekonomiku. Po té špatné zkušenosti ve státní správě je jako pochopitelný, proč jste se nedržel tam, ale co vás jakoby přitáhlo až tady zase na ten druhý břeh vlastně, nebo na ten druhý extrém od té státní správy až k té jako alternativní ekonomice. Proč to P2P? Uber dlouho vlastně, teď Airbnb. Já když jsem byl právě na té Pensylvánské univerzitě, tak jsem byl na konferenci na New Yorkské univerzitě, University of New York a Nílská radnice tam řešila 3 problémy, nebo pozvali vlastně studenty z různých univerzit, aby řešili ty problémy, co mají. Jeden problém byly čínský autobusy. V těch Chinatownech v Americe tak jezdí autobusy, které nejsou nějak označený, ale svezou vás třeba za $5 z Bostonu do New Yorku. A ty řidiči většinou jsou poprvé v Americe, neumí ani slovo anglicky, dost často nemají řidičák, ty autobusy hoří za jízdy občas. A ta Nílská radnice se to snažila řešit, pak se snažila řešit problém s food stamps, kdy vlastně v určitých oblastech, kde je hodně příjemců sociálních dávek, tak narůstají ceny těch potravin v návaznosti na to, kde oni vydávají ty food stamps. A ten třetí problém, který nám tam představovali, tak byl situace, který nám ta paní popisovala, jako když potkáte cizího člověka na chodbě, nebo s ním musíte jet s výtahem. A pak říkala, že tam vzniká takový nový fenomén, který se jmenuje Airbnb. Já jsem si říkal, že to je cool, že bych tam chtěl pracovat. Takže přes Uber potom... V té době Airbnb nikoho neschánělo, takže první jsem... Jste vyčkával v tom Uberu? Já jsem původně chtěl pro ně dělat public policy a já jsem původně psal na pozici. Public policy je... Vztah s veřejnou správou, protože tím, jak jsem měl zkušenosti ze státní správy, tak jsem chtěl dělat tuhle oblast. A oni měli otevřenou pozici v Bruselu a na to chtěli někoho, kdo má víc vztah jako k Evropské unii. Víc v Bruselu. Víc v Bruselu, přesně tak. A při tý, v té komunikaci nějak tak padlo na to, že bych mohl rozjet z Prahu místo toho. No, já narážím i na to, že vaše přítelkyně Klára vlastně pracuje tady v Zonky, jste taková sdílená domácnost.
že vlastně... Ne zas tak moc, bych chtěl varovat její kolegy, třeba malý dostanu. Říkám domácnost, ne, jako, nejde o tu osobu, jo, o to tělo. Jo. Ne, chtěl jsem říct tělo, prostě. No, že vlastně oba jdete tímhletím směrem, co nějaký teplý místečko v korporaci, nebo tak, že jo, teď taky 33, to takže taky nejste nejmladší, že jo, když to léta, tak už byste třeba si říkal, herdek, už to jako nemusím táhnout všecko, v té korporaci vždycky si člověk udělá nějaký to odděleníčko, má 3-4 lidi, na který to jako hází, že jo, tu práci, to vás zatím naláká, nebo třeba vůbec? Včera svítilo sluníčko, já jsem si říkal, že bych šel na kolo, někdy ve 4 odpoledne, to jsem si říkal, že to byl ten moment, že bych si přál mít nějaký teplý místečko, ale nevím, zatím mě to nějak. Zatím ne. Co já jsem si to tady napsal? Jo. Co teda, jste říkal, ve 4 hodiny byste šel na kolo, co nějaká ta, tady ty startupy nebo tady ty firmy, tý, jo, všichni se hrozně rozjíždíme, jsme hrozně draví, co work-life balance, prostě takový to práce, život, člověk většinou do té práce dá jako hrozně moc a pak má dovolenou a z toho úplně vypadne, říká si, ježišmarja, asi 6 měsíců vůbec nevím, co se dělo. Uh-huh. Jak je to? Airbnb je taky hrozně dravý, že? Dostaneme se k těm novým produktům. Jak je to s tím životem normálním vedle té práce? Nebo žijete prací? Jako úplně prostě ráno se zbudíte a sakra je sobota, pane bože. Ne, já jsem někdo třeba začal pracovat na Izraeli a v Izraeli začíná pracovní týden v neděli a končí ve čtvrtek, protože oni mají jako víkend, mají čtvrtek, pátek, takže to mi trošku ničí ten víkend, takže potřebuji někdo pracovat v neděli. Ale já snažím se v sobotu nepracovat. Aspoň tu sobotu. Uh-huh. A dovolení co, bejvají? Bejvají. Jo. Jste optimista nebo pesimista? Realista. To znamená... To je takový z toho vtipu, jak ten Rus má ten Kalašnikov, že? Jak je optimista, pesimista to a pak... To neznám, tak jestli můžete říct vtip. Můžem vtip, můžem ne asi. Nebo je vás to obtěžovat, jestli dáme vtip. Já už přesně nevím, jak to bylo, ale je to, že jak se ptají... Myslím, já mám potom je... jeden strašně sprostý, kdybyste ne... Jasně. Tak radši si vzpomeňte. Jo. No a oni se ptají jako 3 lidi a jsou to 3 národnosti a jeden, že věří asi Obamovi tenkrát ještě. Mm-hmm. A pak někdo věřil někomu dalšímu a ten třetí byl Rus a ten měl doma Kalašnikov, protože byl realista. Jo, jo, jo. To je konec. Dobrý. Takhle. To byl ten vtip, no. Oni to pochopili, ale říkají, jestli natáčí se to, nebudeme se smát. Já třeba mě chybí 4 tady. Tak se taky moc nesměju do kamery. Co blbý, jo, to je taková vsuvka, no. Pro spoustu lidí máte práci snů. Je to jako víc stres, nebo je to ta pohádka taková, že jste si říkal, chci do toho Airbnb, teď tam jsem, bomba, nechci už nic měnit. Je to pohádka, nebo je to fakt takový stres, že si říkáte, že ještě 2 roky a... Ne, já mám fixní smlouvu. Jo. Takže pak se rozhodnou oni. Pak se rozhodnou oni. Tak, jestli tak to byla pohádka, nebo... Spíš. No přesně tak. Ale takže já to nějak neřeším napřím. Ale dobrý. Já jsem spokojený. Jo. A já pracuji sám, to je jediný divný. Jakoby, že ten původní plán byl, že se tady rozšíří ten tým, ale k tomu zatím nedochází, takže... A to je kvůli tomu, že nemáte výsledky? Nebo že se ukázalo, že to zvládáte, že si přibíráte ty tu dvou židli? A spíš ta firma je extrémně lean. Jakoby každý... jsou tam... Ty priority se mění. A prostě... Ta politika té firmy není otvírat nové kanceláře. My máme kancelář v Berlíně a vlastně z Berlína. A z Berlína se šéfuje všechno od Berlína na východ až k Vladivostoku a potom dolů přes Turecko a Izrael. Takže vlastně celý CEE a je nás 6. Mm-hmm. Takže ta firma je miniaturní, fakticky. Kolik je na hlavu, asi nebudete vědět z hlavy, kolik je na hlavu jednoho zaměstnance zákazníků? 2000, 10 000? No, 10 000. Můžeme to vydělit, že jo? Těch uživatelů je dneska nějakých jako podle mě ke 100 milionů, těch aktivních, co to někdy využili, a zaměstnanců je 2700, takže si tady má někdo 4 0, kolik? 4 0, ne? Zříznem. Simono, tak šup kalkulačka, ne, tak než to spočítá, aby jsme se dostali k té novince, já tady mám, že vedete tu sekci těch experience, Airbnb experience, co to je, to už není jako bydlení. Ne, vlastně je to nový produkt, který jsme ohlásili v listopadu v LA a jmenuje se to Airbnb zážitky a je to vlastně nová vertikála, je to nový produkt, který... Vertikála znamená jako vlastně jednu vertikálu beru ubytování, jakoby hostitelství domů a potom vlastně říkáme nově hostitelé, což zní blbě, ale hostitelé zážitků. Jsou to ti poskytovatelé těch zážitků a jsou to lidé, kteří nemusí mít byt, ale vlastně na té platformě vás vezmou třeba na kafe nebo pojete spolu jezdit na kolo. Nebo... Já jsem na to koukal, tam je vlastně, že třeba takže
plánuju třeba bydlení, plánuju třeba dovolenou a jim plácnu do Německa, najdu si tam bydlení přes vás, plus tam mám na výběr v Německu, třeba pojedu do Düsseldorfu, jestli je v Düsseldorfu někdo, kdo tam třeba vlastní pivovar a nabízí vlastně prohlídku toho pivovaru. To je přesně tak. A mělo by to být víc než jenom prohlídka, mělo by s tím ten produkt... Popít se tam prostě. Ten produkt se dřív jmenoval Magical Tips, to je ten původní název, a myslím si, že to víc odpovídá tomu produktu, že by tam mělo být nějaký kouzlo zapojeno. A je to jakoby globální, tady ta nová vertikála, že prostě Airbnb už nebude jenom ubytování, ale bude poskytovat tady ty lokální tripy vlastně. V tuhle chvíli je to 12 měst, kde se to spustilo v listopadu a dalších 38 měst se jako spustí. 12 měst ve světě? 12 měst ve světě. A my jsme tam už. A Praha je v té druhé vlně, těch 38, a já doufám, že Prahu spustím teď v půlce března. A vy jste vlastně, to jsem neřekl, totiž vy to spouštíte, že tady odsaď, jste říkal, kancelář máme v Berlíně, vy jste teda tady v Praze, ale tohle spouštíte v Aténách a v Tel Avivu. A Tel Aviv, přesně nějak, ten byl asi první, protože oni mají potom Pesach a pak je tam... Cože mají prsa? Pesach. Jo, ten svátek. To vím, prsa tam mají asi taky, ale tohle je svátek, že opustili otroctví v Egyptě. Jo. A pak tam mají Holocaust Memorial Day a tak, tam jsou takový tři týdny, kdy moc nepracují. Takže já to potřebuji spustit ještě před Pesachem, takže asi první polovina března. A zároveň je to Tel Aviv, což je takový docela party město, příjemný. A pak bude Praha a pak budou asi Atény. No a chystá se ještě něco podobného? To asi teď se nedá říct, že jo? Protože třeba vedle toho bydlení mě překvapilo, že vlastně Airbnb se chce zaměřit, jak kdyby Uber spustil doručovací službu, tak to je prostě samozřejmě, ale kdyby začali, nevím co, něco, co vlastně nesouvisí tolik s tím ježděním, tak je to vlastně takový překvapivý krok. Ano i ne, ono to částečně souvisí s tím, že my vlastně máme data o tom, co ti lidé mají rádi a zároveň víme, že cestují a víme, kde jsou v tu dobu, protože si to ubytování objednali, takže jsme, se plánuje propojení s aplikací Rezi, což je aplikace na rezervace v restauracích třeba. A vlastně těch služeb, přesně tak, když člověk cestuje někde v městě, ve kterém nikdy nebyl, chce jít někam na večeři, tak zároveň přes tu Airbnb aplikaci se může zarezervovat místo večeři, v té restauraci. Noční klub, ne třeba potom. Ona je vlastně celá prezentace vlastně z těch novinek je z toho Airbnb Open z listopadu a tam se mluví o tom, že plánujeme letenky a různá integrace na další vertikály. No a na to, kolik lidí vlastně v Airbnb pracuje, to jste říkal, tak taková jako závěrečná otázka, co vy jste říkal, že jste spokojený a plánujete někdy nějaký jako rozjet vlastní biznes, člověka to asi láká, neříkáte si, tyjo, takový relativně jednoduchý nápad, fakt to obsluhuje pár lidí, že jo, teď se říká, vlastně je to fakt, že Airbnb je vlastně největší ubytovací služba na světě, ačkoliv nevlastníte jedinou nemovitost, tak nemáte nějaký takovýhle, nebo nečekáte nějaký takovýhle nápad, že jako s něčím prorazíte? Počkáme nějaký nápad, že jo? Přijde, ale zatím nic. Tak to? Tak je, že jo, většina těch lidí, ty startupy, ty P2P, tak vlastně všechny začaly, ať už Uber, Airbnb, tak Landing Club, tak to jsou všechno firmy, které začaly 2007-2008-2009 v době finanční krize. A to byla určitá výhoda, kdy všechny ty platformy, že je to marketplace, vyřešíte problém, aby tam byla dostatečná supply a na druhé straně tam bylo dostatek těch zákazníků. A v té době většina těch firm dneska řeší ten problém s tou nabídkou těch poskytovatelů. Uber investuje hodně, aby měl co nejvíc řidičů. Airbnb chce mít co nejvíc hostitelů těch zážitků nebo ubytování. A v té době vlastně byla finanční krize, takže lidi měli auta, potřebovali si na ně nějak vydělat, měli hypotéky, potřebovali splatit tu hypotéku. Takže tam byl takový ten umělý motivátor toho, že ti lidé byli ochotnější sdílet, protože prostě ta ekonomická situace byla taková. Takže ten timing byl určitě výborný na to P2P, ale zároveň ty týmy byly složený z extrémně chytrých lidí. Takže to není tak, jakoby, že jsem se jednou probudil a řekl jsem si, budu nafukovat matrace a bude prostě nechávat u sebe v obyváku a někdo přijede. No jasně, tak to je jak, že ty lidi si říkají, ježiš, ten Zuckerberg, že to je tak jednoduchý, že on je takovou kravinu, ale tak ono to není, nebo že lidi říkají, taky odejdu z vysoký a určitě se nějak chytím. Ty lidi odešli z vysoký většinou a už jako jí jako nepotřebovali, že jo. Nic, tak já jsem vyčerpal tady ty svoje, to teď chci dát prostor taky vám, se máme malinko omezený čas, já bych se hrozně vykecával. Co? Zeptejte se na něco. Šup, kdo se první zeptá, může si vzít pivo. Kde jsou vůbec piva? Tady. Tomáši, jo, teda Tomáši, jak se jmenuješ, Pavle. Tam jsou, dobrý. Tak první otázka, pivo. Hele, tamhle. Já vám ho donesu.
To je jedno. Ležák teda. Ležák. Pardon, já nechci rušit, já jenom. Jo, tak v tuhle chvíli vlastně ten počet těch nabídek se dostal přes nějakých 10 tisíc. A to už se dostal vlastně minulý rok, kdy meziročně se to zvýšilo o 100%. A vlastně všechny ty kampaně, co jsme vedli minulý rok, tak vedly k tomu, že to zdvojnásobilo ta ubytovací kapacita. A já myslím, že je tam vždycky potenciál růstu. To, a ti lidé, když hledají ubytování, tak hledají nějakou variabilitu, takže si chtějí vybírat, chtějí, aby tam bylo co nejvíc možností, aby to bylo co nejzajímavější. Takže ten potenciál růstu tam stále je a ty města, které jsou stejně velký. A takový benchmark je Paříž, sice ne úplně dobrý, ale tam je dneska nějakých 70 tisíc nabídek. A ta velikost Paříže je někde úplně jinde oproti Praze, ale něco to říká o velikosti toho trhu. Samozřejmě všichni chtějí jet do Paříže, protože je to že romantické město, tak tam někdy chtějí zajet, ale ten potenciál růstu tady stále je. Ale na druhou stranu bude větší tlak na kvalitu těch hostitelů, bude je to tržiště a u nás nejde si předplatit placený vyhledávání, takže tam není možnost se posunout v tom vyhledávání a vlastně celý ten systém funguje na základě kvalit toho hostitele. Takže pokud ten hostitel nemá dobrý hodnocení a neodpovídá rychle, tak prostě v tom vyhledávání bude padat stále níž a níž, až se to dostane do toho momentu, kdy mu vlastně nebudou padat žádný bookingy a pro něj to nebude mít žádný smysl být hostitelem. Takže samozřejmě čím těch hostitelů je tam víc na té platformě, tak samozřejmě zvyšuje konkurence a je třeba pracovat na té kvalitě. Já nemůžu mluvit za to, co jsou jakoby ty velký plány té firmy, ale ta základní myšlenka dneska je, že to vyhledávání, ten vyhledávací algoritmus funguje čistě na tom, jak je kvalitní ten hostitel, jak kvalitní ta nabídka. Nic jiného tam není v tuhle chvíli jiného. Je to trošku jiný produkt. Myslím, co to inspiruje, že jo? Budu ví, no. Oni si to pak pustějí v Airbnb a no, si, hele, to je dobrý nápad. No, tohle video. Ještě, tamhle vzadu. To je fígl takový. Dobře, já bych se chtěl zeptat na dvě otázky. Ta první je, jestli se domníváte, že dobrým krokem kupředu nabízet i další služby navázané na to Airbnb. A druhý dotaz je, protože se jakoby spousta lidí si rozjela, nechci to nazvat podnikáním, to bylo asi trošku extenzivní, ale nabízí to, že spravují ty nabídky a starají se o tu nemovitost pro lidi, kteří prostě mají pokoj, ale nechtějí s tím mít nic společného, nechtějí to uklízet a otvírat těm lidem. Jestli Airbnb nepřemýšlí nad vytvořením nějaké platformy, která by právě toto organizovala, jakoby rozšíření té stávající. Jo, dobře. A ta první otázka, já si myslím, že je prostě logický, když víme, že ty lidi jsou v tom městě, nebo že víme, že cestují, a že prostě můžeme nabídnout něco navíc. A ta keynote od vlastně našeho CEO, Briana Českého, tak docela zajímavě vysvětluje ten postup, jakým jsme vlastně došli k těm zážitkům. A je to proces, který trval v té firmě asi 2 roky, kde se prostě testovaly různé varianty, různý typy produktů. A je to docela zajímavé. To video je dohledatelné na YouTube, kde on to vysvětluje asi v 5 minutách, jak to postupně vznikalo. Takže já myslím, že to je prostě zajímavá věc a je to rozhodně možnost, jak získat nový podíl na trhu. A ohledně těch platform. A je to takový boom, teď v Praze, já jsem dostával tak, minulý rok jsem dostával podle mě tak 2 e-maily týdně, ve smyslu jsme nová firma, chceme pomáhat s úklidem a chceme pomáhat s předáváním klíčů a tak dále. A podle těch firm taky zkrachlo v tom minulém roce, protože nepochopili, že nemůžou mít 20 bytů a každý bude někde jinde a v jiné části Prahy, protože se musí přijíždět, že jo, a tak dále. A my v tuhle chvíli už máme produkt, který se jmenuje spoluhostitelství. A není to přímo zaměření na firmy samotné, ale je to zaměřené na hostitele, kteří mají kapacitu vypomáhat s dalšími byty. A jsou vlastně 2 verze toho produktu. Ten základní, ten se testoval v Praze v listopadu minulého roku. A bylo to vlastně jenom jakoby,
že vy někoho znáte a bylo to jakoby přímý kontakt, že vlastně dáte možnost někomu jinému spravovat ten váš profil. A myslím si, že je otázka měsíců, než se spustí ta druhá verze, která se testovala asi jenom na 6 trzích. Já si vzpomínám, že tam bylo Miami, a kde to bylo marketplace. Že prostě tam byla mapička a byli tam prostě lidé ve vašem okolí. Zjednodušeně máte letnou a tam se vám ukazuje někdo, kdo může být váš spoluhostitel na letné. A jsou tam informace o něm, je tam hodnocení o něm a tohle je ta cesta, kterou si myslím, že se to bude ubírat. Že to bude více jako zaměření ne na firmy, ve smyslu jsem Airbnb service nebo něco podobného, nebo B&B service, ale prostě bude to jednotlivý člověk, který prostě bydlí v dané oblasti, má dobrý hodnocení, má dobrou historii a tenhle člověk bude mít vlastně možnost se zpropagovat prostřednictvím Airbnb vůči těm lidem v okolí. Což si myslím, že bude ta cesta. Děkuju. A jestli se můžu ještě zeptat, já jsem slyšel, co si o tom v případě, že se hostiteli stane škoda ze strany toho klienta, který tam bydlí, takže Airbnb za to nějak ručí nebo respektive něco hradí, jaká je pravděpodobnost, že k tomu opravdu dojde a co se tam musí prokazovat, jak je ten proces náročný. Ta pravděpodobnost, že se něco stane nebo že dojde k té úhradě. Ta tam je spíš, že dojde k nějaké úhradě škody ze strany Airbnb. Určitě. On je na to celý proces. My máme tým, který se jmenuje Trust and Safety a pak máme tým, který vyjednává. A vlastně pokud nastane jakýkoliv problém, tak je důležité komunikovat s naší zákaznickou podporou, která sedí v Dublinu, a vlastně všechno nafotit, všechno s nima komunikovat. A zároveň my tam máme pro ty hostitele je tam možnost dát kauci přes kartu, takže my částečně blokujeme peníze na té kartě a pak máme takzvanou hostitelskou garanci. Není to pojištění, je to jenom garance. A ve chvíli, kdyby nastala nějaká extrémní situace, je to celý vyplavil ten byt, tak to je ten moment, kdy by se měla aplikovat tato garance hostitelská. A všechno se to musí řešit přes tu naši podporu. Dobře, děkuji. Nic. Tak poprosím poslední dotaz teda, aby jsme se dostali k dalším hostům. Tak jestli. Díky. Mě by zajímalo, jestli si konkurujete s Couchsurfingem? Já myslím si, že si nekonkurujem, že ty skupiny jsou hodně podobné. A část těch lidí, kteří jsou našimi hostiteli, těmi historickými, tak dost často jich říkalo, že začínali s Couchsurfingem a jenom potom prostě to spoplatnili. Takže já bych neřekl, že jsme konkurence, já myslím, že se vzájemně doplňujeme. Taková školka, Couchsurfing, a pak se jde do školy a to už je Airbnb. A tam už se jako, že učí ta ekonomika, takže jsou z toho i peníze. Ale plno těch hostitelů, těch jakoby historických, co tady byli v Praze 2011, 2012, tak většina těch lidí jsou to původně lidi, co dělali Couchsurfing. A pak přišli na Airbnb. Protože teď asi ti lidi tolik nemají motivaci, ne? Ty lidi ubytovávat zadarmo, když ví, že mají tu možnost vlastně dostat nějaký peníze. Takže v podstatě to konkurence je, ne? Já nemyslím si úplně, protože vy pracujete s jinou komunitou. Že jo? My máme třeba dneska Instabook funkci, kterou Couchsurfing nikdy nebude. A ty očekávání od vás jako hostitele si myslím, že budou o dost vyšší od někoho, kdo u vás bydlí zadarmo, než u někoho, koho ubytováváte za peníze. Takže v tomhle si myslím, že si nekonkurujeme. Že prostě ta osobní vazba, i když u nás mezi tím hostitelem a tím hostem je hodně vysoká, tak si myslím, že u toho Couchsurfingu prostě může být ještě větší. Super, díky. Tak já děkuju moc. A ještě využiju tady, zneužiju teda, musím říct takhle trochu Václava, že? A Airbnb, protože my tady taky rozjíždíme nějaký, teda spoustu projektů a jedním z nich je sdílení aut. Prostě, a protože, jak jste mluvil o tom, že vlastně potřebujete, že? Airbnb hledá ty hostitele, Uber hledá ty řidiče, tak my tady máme nějakou službu Hopicar a taky hledáme řidiče. Tak prosím nás, jestli máte někdo auto, který vlastně moc nepoužíváte, tak koukněte tady na ten web a napište nám a my najdeme určitě lidi, kteří by ho s váma chtěli sdílet a vy na tom taky vyděláte. Můžu taky? No pokud, jasně, reklamní sdělení další. Pokud byste, krom toho, že máte auto a máte nějakou zajímavou aktivitu nebo děláte nějaký zajímavý sport nebo cokoliv a chtěli byste ten zážitek sdílet s někým dalším, tak určitě se přihlaste a můžete se stát hostiteli zážitku, který taky potřebujeme v Praze. Takže krom toho, jestli máte auto, tak se můžete přihlásit do Hopicar.cz, tak případně ta druhá varianta, nemám auto, ale jsem strašně zábavný a mám nějakou zábavnou aktivitu, kterou mohu sdílet s někým dalším, tak jsou Airbnb zážitky. Tak jo, super, děkujeme. Taky. Díky.